vzpomínám tady na konkrétní doplnění zástupce firmy S.A. Consulting, která nám pomáhá v administrací té dostavce, už je tady, jak říkám, tam odmána. A teď bych se náhodou něčem měl jako odborní odpovědný městu za dostavce. Stručně historie. Tato dostavce a rekonstrukce této školy je záležitost dvou let. Záležitost, která začala před více než dvěma lety, tím, že se řeklo, ano, půjdeme do toho, pokusíme se načerpat buď to zelenou úspora, nebo operační program životního prostředí ze státního životního prostředí a rekonstrukce tuto školu. Tato škola je letos druhá, obě jdou současně, dva roky zpátky se udělali taky dvě školy, Edisonka a Plynárenská, Edisonka a Plynárenská, Plynárenská a Plynárenská a dva roky předtím Koperníkova. Jedou úplně ve stejném režimu. Celé ty dva roky se připravovaly záležitosti o lidé dotace, následně v posledním roce se připravovalo to, jak tu dotaci dovést do stavu úplně standardně stejného jako u těch projektů předtím. Naše domínka byla, že v momentě budeme mít jasně ráno, že máme dotaci, začneme stavit. To znamená, že dostaneme odkonnu smlouvu o dotaci. Předtím předcházel výběr dodavatele od jednou soutěží, vyhrá společnost Plzeňská stavební, montážní, pardon, ono, prostě je to naše první spolupráce s touto firmou, tak ještě nepomáhá jméno. A je to všechno věci. To proběhlo na jaře tohoto roku s tím, že Plzeňská montážní měla podmínka, že začne do určitého termínu po podepsání smlouvy s fondem. Bylo nám fondem přislíbeno, že během jara nám bude poskytnuta smlouva v podpisu. A zde se ujádá problém, proč vlastně začínáme konceptuálně, když i my sami jsme chtěli začít a využít ty dva měsíce bez provozu té školy, aby ta největší stavební činnost proběhla v těch dvou měsíců, které děti nejsou. To se nepodařilo z důvodu, že smlouva o fondu dorazila až koncem července. Když se administrovala předal staveniště, máme termín skoro zkrácen a začínáme v období, které ani my jsme si nepsali a rozhodně začínat. Jinak bych to upřesnil. Na celou stavbu to všichni měli přenost do 20 dní. To znamená, ať by to začalo 1. července, stále ten přesah tam je, to 20 dní, 4 měsíce. Vždycky by se to té škole a to provozu dotklo, stejně jako na těch středečních projektech. Kde se nám tedy podařilo třeba v těch vybraných školách opravdu začít začátek toho školního roku. I tak to bylo směřováno. I tak ředitelé připravovali školy, jak tady na té škole, tak na škole na Vašovské připravovali, dali ředitelskému, aby to bylo připraveno, protože i my jsme měli informaci, že budeme začínat začátku měsíce. Bohužel ta smlouva se o více jak měsíc a půl pozdělá proti pokladu. Nedalo se začít, nedá se to stavěště, nedá se dělat nic jiného, protože jste v určitém režimu, jak dotačním, jak v určitém režimu zákona o veřejných zakázkách, to máme, můžete dát jinou výhodu vítěznému, než byste dali komukoliv jinému, což bylo teda podmínka. Včera proběhl dotaz, který jsme dneska ověřili, tak proč když jste věděli, že to nestihnete začít začátku vrátit, můžete se tady posunout o rok dále. Nelze. Vydáváme fondu na začátku toho, než nám přijde smlouva, předpokládáme začátek stavby, rok. A ten fond má na ten rok daný určitý rozpočet. A on nám v podstatě nastavil, že si to stavně má být do 31. Do 31. 2015, to znamená na celou tohoto roku hotovy. To znamená, nešlo posunout tu stavbu na příští léto. Mimochodem, pohybujeme se v režimu ještě starého programovacího období 2006 až 2013, kdy všechny tyto dotace musí být dočerpány do konce roku 2015. To znamená, že tady bychom byli v riziku, pokud by se to i z klimatických důvodů protahovala ta stavba, že bychom nemuseli dokončit. Na příští rok máme další poslední školu v tomto programovacím období naplánovanou, a to je Tradiční obdůvka, to se to netýká dnešního dne. Bohužel u této školy nebylo možné zajistit dostatečnou kapacitu v rámci té stavby i z pohledu bezpečnosti, strašnosti, hygieny a tak dále, aby mohla celá ta škola probíhat průběhu stavby z nějaké jiné části této školy. Proto a to hodně mrzí, jsme museli přistoupit k tomu, že teda máme náhradní výuku, já jsem velice vděčný paní ředitelce, že se domluvila s jinou školou, základní školou Koperníka, to byla první, to je konstruovaná škola, která měla novou kapacitu. A s naší spoluprací a ze společnosti Areva zajistila přes
svůj žák. Paní učitelka na základní škole Koperníkova upravila začátek hodin tak, aby to neovlivnilo rodiče tady na této škole, když byli zvyklí vozit dítě na 38 do školy nebo na 20 minut 8. A teď bychom řekli, no ale musíte otevřít už půl 8, protože vodiči na jinou školu. Tak aby jsme neovlivňovali dále. Opravdu, když se tam jedno ráno podívat, to je katastrofa, to je tak strašně líto. To si neumíte představit. A to ještě teda zapad pánku, zapad tím nerozumí, se tady to vzala, protože jinak je to rozum. Mně je taky líto, že to rodičů opravdu nejsme takový vlád, já bychom si tohle posluhili v tomto konkrétním úplně. To prostě, kdybychom mohli, tak se tomu, jako politik se tomu vyhnu a nebudu to říct, kdybychom nemusel stavět, tak tomu vyhnu, protože vím, že to je jenom negativum, nepříjemno tam pro rodiče a pro ty děti. Ale ta budoucnost toho je ta, že na konci toho období, proti toho asi ty dne, tady bude rekonstruovaná škola, která nebude obsahovat ani jedno semínko azbestu. Odstraníme kompletně azbest této školy. Rekonstruujeme, kompletně opláštíme, kompletně měníme okna a ta škola bude v podstatě jako nová. Takže je to samozřejmě vždycky něco za něco. Nedokážu rekonstruovat školu během dvou měsíců, v letních měsících. Ano, mám tu variantu vždycky. A tím bych to asi uzavřel. Vždycky mám tu variantu, že můžu říct. Mám peníze, mám 30 milionů rozpočtu, za to vysoutěžím firmu, dám to do toho a nebudu čerpat dotace. Ale pak jsou zase lidi, kteří říkají, ty tady se ty nečerpají dotace. A když tady čerpáte dotace, tak jdete v režimu, který nemůžete úplně ovlivnit. A tady na tu školu město na těch 30 milionů dostane 18 milionů, tuším kolem 18 milionů dotací. Ale ta problematika tam je taková, že ne vždycky vytaháte za ten další konec provozu. A bohužel fond nedokážeme ovlivnit termínek jinak možná smlouvu. Tím bych to asi zrovna, možná jestli pan Alena řekl něco kolem toho, jak probíhají práce.